akorát, že prostě to potřebuješ trošku víc zkušenosti. To neznáš? To je anální kolík. Trlin? Strašný. No, jasně. Použiješ lubrikant. Bacha. Tak a potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je práje. OK. Takhle, tohle je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Při použití musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? No vidíš. Někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit.